Dobrý den, jsem Anatol Svahilec a vy právě sledujete 2 minuty s Wikipedistou. Čas. Wikipedistický jméno? Blahma, Blahuš Marek. Domovský město? Brno, dříve Uherské Hradiště. Wikipedistický věk? 17 let. Wikipedistická specializace? Jazyky, regionální historie a poutní místo svatý Antonín. Počet napsaných wikipedistických článků? To bude 2x250, ale editoval jsem jich asi 15x tolik. Co to znamená 2x250 článků? Já jsem začal editovat v Esperantu a pak až Wikipedii v češtině, takže 2 jazyky, 2x250 článků. Co tě na Wikipedii těší nebo potěší? Když někdo rozšíří článek, který jsem já předtím editoval, takže se i já něco o té věci zase dozvím. Co tě naopak na Wikipedii štve? Že nestíháme. Každou chvilku najdu v článku někde údaj, o kterém už ten vkladatel musel vědět, že bude za chvilku neaktuální. No já ho tam pak najdu neaktuální za 10 let. Jaký všechny jazykové verze Wikipedie edituješ? Českou, esperantskou a trochu anglickou. Co tě baví na jazykové variantě Wikipedie esperantský? Je starší než česká. Ona byla u zrodu té české. A my si tam dokumentujeme ty dějiny a reálie naší esperantské jazykové komunity, které by nám možná nikdy nevzali. Dokázal bys říct, že jsi na Wikipedii závislej? Dneska už spíš na komunitě wikipedistů. Děláme v Brně pravidelné wikisrazy už 7 roků, každý měsíc, když nám do toho zrovna nevleze nějaká pandemie. Naučíš editovat Wikipedii i svoje děti? Máš to v plánu? Dobrá otázka. No, asi jim řeknu, jak se Wikipedie liší od zbytku webu. A jestli pak mě přijde potom ukázat tam nějakou chybu, tak jim ukážu, co by se s tím dalo dělat. Byl jsi prvním wikipedistou českým, takzvaným wikipedistou rezidentem. Co to znamená? Pomáhal jsem na Masarykově univerzitě lidem pochopit Wikipedii. Získával jsem tam pro Wikipedii podklady pro psaní článků o fakultách, o absolventech. A sám jsem se staral taky o to, aby informace o škole byly na Wikipedii správné a aktuální. To byly 2 minuty s wikipedistou Blahmou. Marku Blahmo, moc krát díky, že jsi tady s námi dneska byl. Dankon pro invito, vivu Wikipedio!